Nemůže přijít domů a jen tak ricpit, bum, přešaltrovat, to nejde. To nejde. Ty si snad myslíš, že taková Marie Curie by dosáhla takový výsledků? Ne. Ty se zakecala o nějaký takový krávovině nebo Hele, pane architekte, a vy máte taky potíž s tím appendixem? Ne, já se zajímám o problémy UFO. Například bavecké zahrady v Libanonu, to váží 1500 tun. A do dneška se nenašla síla, která by s tím hnula. Po nás umělce ani nepustili ke slovu a zkuste si s takovými technickými zaprodanci pohovořit. Třeba dejme tomu o Salvátoru Dali. No, to byste se velice mýlil, pane architekte. Já jsem tady například ku příkladu hovořila s povinnou. On je takový ale že jak by mal velkou oponu Národního divadla. To jistě znáte Salvátora Daliho, že? Já je znám všechny osobně. Ano, hydaj, spojita. Možná si vám zná takové staromódní, ale on má takové figury jen kompozice. Já vám rozumím. Mě šokuje ten šokující Španěl, jak nakreslil tu šokující petrolejářskou manželku. Jeden čas jsem se na ně chodila dívat denně, ale ovšem znám také oponu Národního divadla. Jste výborná. Ovšem mě daleko víc fascinuje ta Marie Curie. Jak ona se celá obětuje. Ano. Pro vědu, že? Ano. Přitom je to jenom žena a to musíme uznat. Ne, paní milostivá, to je proces, protože kdo ví, kde má čmelák žihadlo, tomu nejsou kalhoty nikdy krátké. Salvátora Dali. Ano. A jiní. Já je znala všechny osobně, ale jak on došáhl nahoru na tu oponu, že? Štafla má paníko. Ona štafla. Pane Petrý, ještě jednu flašku koněku. U vás je? Jako předtím? Prosím. No, milostivá dala přednost Hennessy. A tak Hennessy, ale jako předtím, že? Musím vás, dámy, upozornit, že takhle dlouho už jsem dobře nepovečeřil. Smím se vás zeptat, jak si představujete zbytky večera? No, já si myslím, že si ještě tady popovídáme, zatancujeme a pak na každého z nás čekají povinnosti tady na dámy už jejich manželé, že jo? No, vidíme. Prosím. To je mužčinu. Smím, prosím. Když město za noci zazáří neon, není mi pomoci. Já slyším po mém rodu se dosahá a bílý ušile a s gustem čláka dlmsat svět. Ale co pak, pane Prouza, už domů? Ne. Jo, protože víte, ale víte, ty dámy, jak tam s náma jsou, to jsou dané dámy a oni si úplně zbytečně myslí, že víte, jak s náma někdo mohl vidět. Pane Prouza, vy chcete klíč od mého byta, co? No, oni to čula. No, a když jste to nakousla. Když jste doma až ráno, ne? No tak dobře, že jste to vy. Jinýho bych hnala rychlým krokem. Ale pane Prouza, znáte ty dámy dobře. Pani Trčko, to jsou dámy z nejlepších kruhů, to jsou vzdělané, inteligentní dámy, za to vám ruku do ohně, pani Trčko. Tak tady máte, ale jenom pro tentokrát, jo? Víte, že zítra odjíždíme, pani Trčko. tak jako z myší šedi je lidský život utkán. Někomu to snad sedí, leč já jsem jiný pták. Má horká krev mě svědí a velkým činům nutká. Tak vy si žijte v šedi a já naopak.
mandlík, jestli nedotknutelný člověk. Se mě klidně dotkněte, pane architekte. No nic nebude, milostivá paní doktor. Prosím vás, taková doktorka, jo, jako jsem já, jo. Ta by si mohla poplíznout všech 10, kdyby vás dostala. Teda jako na jednu noc. A taky to mám doma 11 stříbrokrkejch fenixek japonských. Vy pocházíte ze No, a taky tam mám kohouta. Ten kohout, ten vám tak zvláštně skáče, tak jako hopsáte. Vy jste tak roztomilé. No. Škoda, že jsme se nepotkali dřív, všechno mohlo být úplně jinak. Bacha na kytky Gustíku. Milostivá, dovolíte na slovíčko, že bych se s chlapci pohovořil? Tak páno, já vás musím upozornit, že nás to doteďka stálo 17 268 korun a ještě jsme si ani nešáhli. Ty bys si chtěl být nevěrnej svojí starý, co? Jo. Tak já vám něco povím, ano. Já jsem svojí starý nikdy nevěrnej nebyl. Kecáš, Gustí. Tenkrát jsme izolovali podolský bazén. Pomalá, Tam si říkal, že si tu plavčici měl dvakrát. Jednou ve vodě a jednou na suchu. Poslouchejte, kluci, víte, moje stará, víš, jak je mám vaší. Se za chvíli stává do práce, víš, a já jí to asi teď holce mojí zlatý chlupatý nemůžu udělat. Já ti holci upozorňuju, že já do tvý zlatý holce chlupatý udělat klidně můžu. My se pomalu stekujeme a strhneme. To je tu necháš zamčený. Ale ty dětský nám vrátí polovinu útra. Ty si půjdej, to by ti nebylo trapný, aby si šla o peníze ženský. Gostíku, já nepůjdu. No tak, ty půjdej. Ty jsi šparťák. No a co? Ty nebudeš, ty jsi srap. Šparťák je srap. Tak schodíme, Ty nepůjde, ale nejde. Pane Janu, Pojď se, prosím tě. By ti nebylo trapný. Holky, já jsem tak nějak šťastná. Byl jsem nejradši, aby jsme moc vypadli, aby už nás nikdy neviděli. Proč? Víš co, oni jsou to sice inteligenti, jo, a takový nějaký jiný. Seš fakt divná. Mister Husy, život není jenom romantika, víš? Hele, a vy to máte, ale je to teda pod mojí důstojnost, jo? Ježišmarja, bude to zase pod její důstojnost, já se zblázním. Já jsem s tím architektovi vrátila prachy už dávno do saka, rozumíš? Hele, kluky, tak to vrátíme a utečeme oknem. Ne, já žádným oknem neuteču a ty ještě na to pětí. Když ten můj, ten měl takový smutný oči. Holky, víte, co já řeknu Trčkovi? Trčková, troni si nohou.
praporčíku, tak tady do toho bytu jsem byl vylákán. Pak jsem tam byl vlákán, já jsem tam byl přímo vtažen. A nakonec jsem tam byl okraden. Pane praporčíku, konejte svůj povinnost. Já jí budu říct. Konat můžu, ale až mi někdo odevze. No tak zapoňte ještě jednou. To bude nějaký soused, co ho učí, asi. Dáme to trošku sousedovi. No, páni, co se dá, on tam nemá klíče. To bude asi sousedka, tak jestli dovolíte, já bych to vyřídila jako dám. No dobrá, udej, třeba já udržím i sousedku. Děkuji, pane architekte, ale já ji přetrhnu jako slanečka. Jo! Počkej, okamžitě se, zvoňte, hele, okamžitě vylez máš tu varník, protože já jsem tě poznal, Božka. Proboha, je to průmož, sledoval mě. Ty jsi to dneska, je to jiná. Ale ne, pánu, velikové se mílí. Dáme to trošku, co se děje? Co kdybyste zkusil místo toho zvonění zavolat policie? Ale to můžete dneska, už se za to nemusíte stydět, ne, zavřete. No jistě. Policie! Takhle se šve policie! Policie! Okamžitě otevřete! Policie! No, takhle se to dělá. Kolik se nedělal? Můj muž nebo jeho můžeme, nebo naši všichni můžeme oknem. Utečeme oknem! Máme klíče! Ale dneska nemáme jiné dneska je to jinak. Já se obávám, že musíme odejít oknem. Když společení umíme, to nebude kačka. Tak já vás doprovodím, hostivá paní doktora, a pak se vrátíme zpátky. Já vám podám ručičku, jo? Dneska se to ulečení zdání To je ono. Co se tady děje? Co Co si přejete? No paní, to já vám hned vysvětlím tady, co se tady děje, to... Hele, tak vy jste bezdětná vdova, že? Co? Vy nepřijímáte žádné návštěvy, že? Ale přitom paní vypůjčujete byt? No dovolte. No, a ještě nám chtějte namluvit, že tam nikoho nemáte, teda to byste nás rozesmála. Pane kapitáne, prosím vás, co je na tom trestnýho? Když já půjčím byt svým pracujícím přátelům. Jistě, pracujícím, samozřejmě, helejte, já jsem tam taky pracoval, víte? No, abyste mohli někde pobavit a nemuseli vylakovat někde venku. No, to je strašně dojemný, to je už tady praporčík pláče, tak helejte. Prosím vás, paní, vy teď pěkně otevřete ten byt. Pustíte nás dovnitř, vemete si pěkně klíče svoje a pan praporčík už se přesvědčí sám. No, prosím. Dobře, No, samozřejmě sám, jo? Ale samozřejmě, že sám to víte. Blázen, pojďte. Papa jedna je dovolená. Je ale šikana tohle. No, počkejte, paní, počkejte. Stůjte, nekoukejte nikam, nedávejte nikomu znamení tady. My se tady přesvědčíme sami, to pan praporčík se přesvědčí. Velice skříň, kde jste? Tamhle se podívejte. Skříň. Tam nikdo není. Samozřejmě, tam nikdo. No jistě, že tam nikdo není, protože by tam někdo byl, víte, protože pane, tady z toho bytu se neodchází dveřma, víte? Tady se odchází oknem. Oknem, samozřejmě, nebojte se, já vám dokážu, pojďte se. Takhle se to dělá, víte? Takhle se udělá, takhle. Vy tady nemáte lešení. Nemáte lešení! Já tu nemám lešení! Není důležitý, že se to nestalo. Důležitý je, že se to mohlo stát.